Ještě tak na pár arena, pak bych dal CSGO. Co je? No, hrál bych CSGO a pak nějaký videjka. Nebo že Urban Request. Haló, Autorun, prosím. Stejně na tomhle streamu je 200 vývotů. Tak se mi píše stejně. Proč mě píčo svědí oko? Čau, banko. Už mi pršel fake vole sub. Takže druhý. Piči! Máme to asi sečka. No když je tam sečka, tak bude takhleně, že jo? Než píče už něco zdrob! Tak já něco zdrobím. Jdeme do píče tady se s děma vyjevanýma. Když ta hra je taková konina do piče. Ještě zabej a to věc. Co? Skáp do piče. Co spadne na... Jak to mohl přežít, čak... To tě nedá problém, když spadneš do celého buše, však dopadlo na půl pixel buše, jebeti. Jsi v pohodě streamer, len už by si nemusel tolko tryhardit ten fun. Tak to dopadne tryhardit. Co kurva? Kdo se ahrál fun, nevím, to se jí dobře. To jsem vyhrál. Píčo! Kámo, vyjevanej píčus. Tak mi patří zmrde. Už mám nervy ležit. Kdyby to ještě někomu nedošlo. Mám vzít splashe nebo co? No i když. A ne, udělám to ožma. No sám to nahraju v poslední době nejmín ze všech to, co jsem ohral. Už se potřebuji zomblou, nejde mi zapnout Mafie, nasal jsem si ji na Epic Games. Nevím, možná ti to nerozjede to. Hm.
No toto ovšem byl jeden rychlej klipíček na to, že jsem to nahrál 3 dny. Počkejte, chat. Ježiš, to je mrtka tahle shotguna. A to jsem čoknul, ježiši, on mohl být dead. Kurva. Kámo, to kolikrát už jsem na typek mohl být dead, já jsem nula. Díky kámo, to je insane. Fight skoro čáte kotka zležit. Štec už robí vda. Jeden debil z naší přijde, říká, že by tě rozjebal, ale má to háček, když ode mě dostane 5-0, tak ho zabijou všichni. Jaký příběh. V té době, co streamuju v roce, tak už mi to docela píče. Čísla, že jo. Follow it. Proč zabije zítra? Na skrám CSK. Ježiš kámo, každý má splashe, klasik. No. Kámo, on je pořád může dát vančer, abych si měl dát pozor, že? Prostě jednou mi slikne, já jsem dead. Dobrý, teď už to je cringe, ale už se prostě nechá. A nebo hoď dalších 10 splashů, že jo? Jelová. To už by mohlo docela kopat, ne? Kolik dá fialová do hlavy, třeba, nevím, 170? Každý má 100 splashů kromě mě. Střílej hrdo, píčus. Počkej, se dostám trochu blíž. Píči, já jsem ho chtěl zkusit snipenout. Kamo, super, tenhle bug miluju, kámo. Nestup. Co to je, ježiš, to bude cancer proti němu fightit. Fáže je decent. Potřebuji misklik, pojď mi misklik, pojď mi! Kurva. Kamá kanel, no, ta shotgun je broken jako kot. Sice je s ním hard se trefit, ale je tak